Já pak se dívám barbou, jaké je na vaně. Jsou káčátka, to jsou labuťátka. Kolik jich je to, Bíku? 10. 10? Ale i s tou mamou a tátou, vy? Jo. Jo, mm. Už jsou ale trošku velký, vy? Už začínají být bílí, vidíte? No krásný. Škoda, že nemáme chleby. Tenhle násod. Ani melech bedej. Ani melech bedej. Ani jochol násod tmea. A si ty Vidíte, tady je ten Václavák, jak jsme teďka v tom muzeu. Zelená chlupa. Ano. Nešťahej na to, Tobí. Takhle plavá. Popíš na majku. To je sraná. A vláčky byly. Takhle šli na nákup. Dělej chrams. Chrams, tady tím ruku. Já se nevíc líbila do mužan, no, že jsme byli na oce. Jo, ty kopuly se ti nejvíc líbila. A co se ti na tom líbilo nejvíc? Že jsme nejvíc velký, máme naše. My jsme nejvíc velký a on je nejvíc kev. Tak jo. A Tobí, co se tobě nejvíc líbilo v tom muzeu? Dvě věci. Jedno, že jsem měl na to hlavě tu helmu. Jakou helmu jsi měl? Tu helmu takovou. Od koho? Rytíře? Jo. A druhá věc? Že jsem měl helmu a druhá věc. A druhá věc je, že jsem byl na těse a co se mi tam líbilo je to, že jsem viděl se skoro celý Prahu? Jo. A vám se vůbec nelíbilo, že jsme tam viděli tu klobotnici velikánskou? To taky jo. A toho mamuta? To taky jo. A ty žraloky? To taky jo. A ty svítivý kameny, Lili? To taky jo. Vy? Bylo to moc krásné. Ten jsme vyfotili těsně. Tak super. A mě se líbilo, tohle se bylo tam, tohle barevný, tohle. Ty kameny jak svítily? Ty diamanty barevný. To bylo krásné. A ten kamen malinký špitka má. Diamant myslíš? To bylo krásné. Šla mýma a táchy a ptaba muzeon. Eta lidiadan, eta chajot, mamuta vypojde, eta charavot, vatikinim, vaberim. Eze mušana mouti. Kol mine avanim, jaromim. A mě se nejvíc líbil ten mamut. A taky ta ryba, jak tam byla, ta kostra, pravá. A bylo to krásně udělané. Super to bylo. Mně se líbí do tom všechno. Bylo to fakt krásně. Mně se líbí nejvíc všechno. Mua.
tam už jedeme. Co se ti tam líbilo, Loni? Vy jste šikoli. Lili, ty jsi to dokázal. Kif? Co to je? Kde to je ten dom? Tady kif! Co to je? To je tady ten kopec, jak jsme to viděli z dálky. Jsme na něm. Super! Pof, to není dom. אני אקנה בגן חיות, בתור לגן חיות. גן חיות, אני הכי אוהב את הפינגווינים ואת הדוב. אני הכי אוהב את הפינגווינים. ואת הדוב שלג שנינו, נכון? כן. Oni teďka odpočívají, ale určitě se potom spouří. Jak plave. Já jsem bych chtěla celý den sklouzat, když jsem byla lehká. To mají dobrý tady, viď? Hele, tady další druhý. Juňu. Třetí. Co kdyby jedli? Husky, tak kterou by měli barvu? Husky. Tak kterou by měli barvu? Já nerozumím, co jsi řekla slovo. Husky. Husky. Já to uvidím. Pusinky. A já jsem opička. A já jsem opička. Papa nesoní, oproč ne papa banán? Oni opičky jedí v různý věci, nejen banány. Já myslím, že má jablíčko. Jakoby? Tiger spí. Se dalo čekat. Bažan! Svišť! 16!
Já nemiluji Českou republiku kvůli tomu, že věci v Izraeli je zadarmo, tady jsou za peníze. Třeba? Kečup. Třeba kečup, no, to je pravda. Ale jinak dobrý Česká republika? Jo. Jenom kvůli tomu kečupu, co tam nevíš? Ne, jenom kvůli těch No, ale to jste všude. Já nechce mi do flesky tu mochu taky. A mini mocha, to je vosa. Ty jsi kytla vosu. Jsi všude. No. Hele, jak všichni najednou běží pryč. Yeah.